Momentálně jsem se koukal co nejnovější na Minecraft Bedrocku a objevil jsem úplně totálně luxusní mapu. Máme tady totiž lidi Minecraft se Star Warsem. Tak jdem se stát Jediem, tohle chci si zahrát. Vidíte lidi v nový videjka, dneska lidi tady máme minihru nebo mapu v Minecraftu, která se jmenuje Star Wars Path of the Jedi. Je to oficiální licencovaná mapa v Minecraftu, kde my se staneme Jediem a budeme chtít zachránit celou Galaktickou republiku. Nebo aspoň tak nějak bych rád je to řekl. Nicméně já jsem strašně zvědavý, jaký to bude. Takhle hned na začátku máte takovýhle, no, divní lobíčko, co si budem, vypadá to, no, jako, asi nám nechtějí si spoilerovat, ale jsem reálně zvědavý, jaký to fakt bude, protože se na to strašně moc těším. Jakmile jsem viděl všechny ty ukázky, screenshoty, všechny z toho, tak jsem si říkal, kámo, to je extrémně super a ideální věc na to, abych z toho natočil videjko. Já jenom doufám, že se tahle ta hra bude líbit, protože to pej dokonce samo o sobě ještě obsahuje i nějakou copyrightovanou hudbu, takže tam bude klasická asi hudba ze Star Warsu, očekávám. Tak já jenom doufám, že teda jako mi to nehodí copyright ty krásy na YouTubeovém videu, protože to měl muset nějak pořešit. Ale pokud se vám bude video líbit, hoďte samozřejmě lidi like, zvlášť už jenom kvůli tomu, jestli budete chtít právě další pokračování. Mrkněte si, že tak samozřejmě na merch, co máte dole popisku videjka, anebo se můžete mrknout i na můj Instagram a hodit mi tam follow. Hele, já už to fakt zdržovat nebudu, jdem se do toho rovnou vrhnout, dáme start a jdem na to. OK, Spark Universe, to je teda nějaká ta firma, která vytvořila právě tuhle komplet mapu. Tady vidíte sami, že to je ofiko licencovaný od Disneyho a Lucasfilmu. Oh, na začátku tady máme ty kráso nějakou vesmírnou loď, která mi extrémně připomíná loď z vlastně kapitoly, no, epizody 4, jestli si to tak pamatujete, a letí to na Illum. Počkej. OK, tady máme evidentně nějaký zimní biom, evidentně ta mapa, ta planeta je evidentně prostě asi nějaká jako ledová, no rozumíme si. Takže tady jsme krásně přistáli a mě by teda teďko fakt zajímalo, co se reálně bude dít. Počkej, kámo, ta vánice je extrémně super a jenom to, že tady takhle u toho stojíte, to je taky skvělý. OK, počkej, já už mám na sobě nějaký habit jediovský, very nice, ale teda nevím, proč se mi teda neukazuje teda vůbec inventář, což mi přijde taky trošku zvláštní, ale dobře, řešit to nějak nebudem, pojďme tam teda momentáčku doběhnout a tamhle teda koukám, že máme nějaký jedáje. Kdo to tady je? To je Mace Windu na 200% a pak tady jsou nějaký ty jiný jediové, který já moc jako co jako neznám, možná to budou nějaký úplně totálně random nový právě pro tuhle tu minihru, nebo, OK, jdeme se to vrnout, tady máme teda Mace Windu a ne, to není Mace Windu, to je Kelleran Beck. To vůbec totálně nevím, kdo je, to je nějaký asi nějaký Jedi, já jsem si rád, že fakt myslím, že to je Mace Windu, ale není. Nicméně, on nás tady dáčko vítá na nějaký cestě, nevím, co to je, a prej tohoto bude naše nějaká, jakoby, no, cesta za tím, aby jsme si získali náš vlastní kyberkrystal. Což pokud to nevíte, tak kyberkrystal máte součástí toho světelného meče a každý Jedi si svůj světelný meč vždycky prostě sestaví sám, aby právě jako měl k tomu meči svůj vztah, že jo. Takže ano, my si teda to takhle právě teda jako dáme dohromady, dáme ready. A co ještě teda on tady říká? Sense the force flowing through you. My musíme ucejtit tu sílu, která je mezi námi, aby jsme právě našli ten kyberkrystal, který si nás právě asi vybere, nebo který my si vybereme, no chápem se. Press and hold and use the force. Co se tu děje? Pravým tlačítkem se mnou má na fera prostě držel. Ono to tam celý se propadne, nebo? Oh, your connection with the force is growing. Ano, ano, naše síla s toho se silou prostě se zvětšuje, což je super. I sense that you have the marking of valiant Jedi. Now let's venture through the body of the temple. Ah, OK, takže evidentně můžeme teda dál pokračovat a momentálně teda si jít najít právě nějaký ten meč, nebo teda, pardon, meč, ten kyberkrystal. Wow, OK, follow master Kelleran Beck. Máme ho teda momentáčku teda jako následovat. A tamhle v dálce, to je Mr. Yoda! To je ten jedajský palác, jedajský temple. Wow, co ten mistr jede tady, nazdárek? Co ty tu děláš? Ty, ještě, a ty, počkej, to je starý mistr už Yoda, ne? Nebo já nevím, v tehdejším, v té kapitole, nebo epizodě 1, 2, 3, tak tam moc extra starý by vždycky nepřišel, až v té 4 a 5, tam je extrémně starý. OK, máme teda momentátko se teda vlést a získat si teda ten náš krystal. On to tam zase říká v těch hádankách, což je opět totálně nejhorší, zvlášť když to máte v angličtině, ale OK. A máme se prostě reálně soustředit na sílu a ten náš kyberkrystal by se tady někde měl objevit, nebo. Oh, počkej, nějaká cena přímo s Yodou.
To je hustý! Počkej, neříkej mi, že ten kyberkrystal je tam nahoře. Co se... On tu otáčí komplet celý. Co se tu dí... Vůbec totálně reálně teďko nechápu, co teda ten Yoda teďko dáčko dělá. On jestli se teda pokusil to rozsvítit, aby... Wow. Hej, a tak to je extrémně dobře zpracovaný. Jako ta mapa, to je fakt šílený. To reálně by mě vůbec jako nenapadlo, že takhle něco takhle budou dělat, ale to je super. Dobrá, co teď teda? Máme asi pokračovat dál do té kejvky, předpokládám, že jo. Nový powers, nebo nový schopnosti. OK, máme push, máme grab a máme pull. OK, můžeme tady nejdřív někoho sebrat, pak někoho vzít takhle jako do ruky, něco někoho držet a pak je pull, že můžeme něco odhodit, to je skvělý. Tak se nebo to nějak teda vrnout, můžu to ještě tak na někom vyzkoušet. Počkej, push. OK, to nějak jako nefungovalo, grab. Jasně, my to nemůžeme na ničem vyzkoušet, když tady nemáme jako, co bychom právě mohli jako zvedat a takhle, což je hrozně napěst. Takže pojďme si teda lidi získat ten náš kyberkrystal. Já jsem na to strašně zvědavý, kámo, jakou bude mít barvu, protože já doufám, že si budete moci vybrat tu svoji barvu. Já bych rozhodně chtěl třeba buď červený, anebo bílej. Vím, že takovýhle tyhle ty kyberkrystaly se mi vždycky strašně líbily. Co se sakra děje? Krystal is calling for you. Jasně, takže. Krystal na nás volá, někde tady na nás čeká. Kde je Krystal, kurňa, bože můj, já tě chci. Nevím, jak ho mám prostě reálně získat, jako, nebo prostě musíme jít dál, jo. You can use the force to Jedi jump while in... OK, počkej, jako, jakože double jump, že máme, jakože můžeme jako dávat jako takhle double jump, hele, hop. Tak to je cool, hop. To je skvělý, kámo, hele, hop. Use your... Force powers to move objects. Jo, takže tohle je v podstatě tady ta kejvka celá, kompletně bude jako tutoriál právě pro naše schopnosti a všechno možný. OK, dáme push. Počkej. Odhoď to. Kámo, tak to je mega hustý. Nevím, proč mi to tady neuzničilo, nic vyskočilo, že prý došlo k nějakému problému, ale nevím, co to reálně jako bylo. Nicméně konečně můžeme teda použít naše schopnosti a bude to super. Pojďme se teda dostat dál. Máme tady samozřejmě hned na začátek takovýhle jako menší parkour, který evidentně asi budeme muset prostě přejít, aby jsme se mohli dostat prostě. Jo, počkej, a dáme půl, jo. Oh! Došlo k nám, cool, ty ižma, tak to je super, OK, tak dáme push, hop, odhoď to, skvělý, dobrý, ne, já jsem spadl do vody, je hlavně dobrý, že díky bohu můžete se spavnout znova tady a furt neustále jako pokračovat dál, takže kdyby to nešlo, tak by to bylo docela jako špatný, počkej tě, hele, vyskoč, hej, tak jako vyskočíš, počkej, tak nic no, kurňa, vyskoč tam nahoru, nebo vidíte co, počkej, já vyskočím tudy a takhle to má fera v oběhnu, vlastně ještě tady fungují takovýhle věcičky v Minecraftu, ty krása, hele, už jsme teda dál, a to je ten kyberkrystal, dáme půl, OK, počkej, hop, to je on, je modrej, takže budeme mít modrej, máme modrej krystal, fakt že jo? Dobré, tak a co teďko? Mám se teda jako reálně vrátit zpátky a dát to mistru Jodovi? Jo, máme se vrátit zpátky za mistrem Jodou a předpokládám, že ten nám jakoby ukáže, jak si asi máme postavit ten svůj vlastní lightsaber, ten světelný meč. Nebo, ale aspoň, já v to teda rádi doufám, protože jako, promiň, já nevím, jak se transpojujou, nebo jak se dělá světelný meč, to mě nikdo ve škole opravdu neučil. Hej Jodo, už jsem zpátky, nazdar, kámo, počkej, já myslím, že už tady bude, no tak nic, no, kámo, ta kejvka je fakt dlouhá. Trošku mě zaráže akorát teda ty otřesy té půdy, protože čím jdu dál, tak mně přijde, že ty otřesy jsou čím dál tím častější a hlavně větší. Dopad teda šílený. Ale tady už teda evidentně teda ten temple a tamhle už Yoda teda na mě čeká. Mě by hlavně zajímalo, kdy si zajdou ty týpci pro ten svůj taky meč nebo pro ten svůj krystal. Oni tady furt jenom čekaj. Co to je? Si mě přišli jako jenom tady prostě kontrolovat nebo jako nevím. Nicméně, získali jsme teda kyberkrystal, přesně jak mi nám to řekl. A co teďko budeme jako dělat? And your connection with the congratulations, Padawan. OK, thank you. Teďko k nám mluví ten Kelleran. Dobře, excellent job, your connection to the force is strong, now let us return to the crucible, it is time to craft your lightsaber, let's go, takže se teďko prý vrátíme teda evidentně asi na ten, my se asi vrátíme teda tím na nějakou jinou planetu a postavíme si ten svůj vlastní meč, hej, ale tak to je skvělý, sorry, tohle to je extrémně super, my jsme se objevili, to je ten crucible, počkej, to je ta loď,
Nebo to je planeta? Možná to je ta loď? Dobře, máme se teda dostavit za tím mistrem Kalaren Beckem. Ten bude teda tady, OK. A tady máme nějaký jakoby, neříkám, že je krafťák. To je kam krafťák, že jo? Teď na tom si budeme kraftit ten náš meč, Ježeš Maria. Dobré, jdem se s ním teda znovu pokecat. On nás teďko teda představí nějakému profesorovi Huyangovi, který samozřejmě teda je mistr v tom, že umí teda skvěle zpracovávat ty světelný meče, což je celkem super. On nám teda asi dá teda nějaký rady. Počkej, co to? Kdo to je? Dík, to není žádný mistr, však je to robot, ne? Nebo alespoň to teda jako vypadá na robota, ale asi to teda opravdu je nějaký reálný mistr, jo? Takže u něj si asi budeme moci nějak teda získat nějaký ten meč, nebo jak to mám jako chápat? Čau profesore Huyangu, before you lies an array of lightsaber parts, take these components to the crafting table and with the saber crystal craft your new lightsaber. OK, takže my jsme od něj získali nějaký teda komponenty. Počkej, my si to fakt můžeme i upravovat i tu barvu, ale nemáme červený ani bílej, no tak to běžte do řitě. Bez okace, já jsem si říkal, hej, jaká ta barva tam bude, jestli tam bude ta modrá, když máme ten krystal modrej, anebo jestli tam si budeme moci dát jako nějaký svůj vlastní, ale on tam není ani jeden, který bych já chtěl. No nevadí, co se dá teda dělat. Nicméně, stance, my si můžeme upravit tohleto a můžeme být klasický single blade, double blade, nebo duální. OK, jestli si to potom můžu lidi upravovat, tak to bude extrémně super, ale předpokládám, že asi nebudu moc. Ale nevím, těžko říct, ale bylo by to skvělý, kdybychom si mohli upravovat ten meč jakoby do budoucna, že bych chtěl vyzkoušet všechny možné varianty a podobně, ale hele, já začnu tím single bladem. Bez legace, začneme single bladem, vezmeme si barvu, jakou si dáme barvu, hele, dáme, OK, počkej, to je jakoby oranžová, pak je tady žlutej, takovýhle limetkovej, zelenej, to už je jako takovej aquamarine, když blbě řeknu. Pak je tady takovýhle světlemodrej, fialovej, úplně totálně fialovej a růžovej. To já nevím. Já nevím. Já si na fira asi vezmu ten modrej, protože to je taková ta klasika, jo. Já fakt nevím. Lidi, napište mi když tak do komentářů, jaký chcete, abych měl příště, jakou chcete, abych měl příště barvu, jo. Napište mi to do komentářů, protože dost by mě zajímalo, jaká barva u vás bude asi jako přetrvávat, jako kolik z vás by chtěl třeba nějakou danou určitou barvu, jo, třeba se spojíme a všichni budeme chtít jednou barvu potom ve finále. Pojďme ale pokračovat ještě dál, ještě teda samozřejmě, ne, nechci fialovou, ještě si tady můžeme upravit samozřejmě ten držák, jo. Počkej, kámo. A tohle vypadá velmi pěkně. Ale tohle to je super, OK, tady máme takovýhle jiný držák, jasně. Ty, tak to je taky velmi pěkný, kámo, kolik jich tam je? Tenhle je super, ten si vezmu. OK, to je od Obi-Wana, ne? Nebo Anakin na kamaráčku, vůbec nevím, ale nějaký mi připomínají ráně jako jak z filmu. Dobré, já si lidi beru tenhle ten, protože ten se mi líbil jako asi nejvíc. A počkej, jo, můžu ho upravovat, let's go, můžu to pak upravovat. Počkej, teď mám jinej, ne? Jo, mám jenom barvu, sakra, to nechci, já chci tu modrou, done. A ukáž mi ten lightsaber, kámo, pravým tlačítkem. To bylo cool, hej, to je tak cool, a dokonce můžem, počkej, F5 mi dej, víte to, nejde má fera, fakt s tím má flákat jako s lightsaberem, není to prostě klasický flákání, jak s mečem v Minecraftu, již to je skvělý tohleto, to se mi tak strašně líbí ta mapa. OK, pojďme si teda znovu pokecat tady s tím mistrem, Kelleranem, já si furt nepamatuju toho jméno, ale nicméně, máme teda lightsaber, a co teďko, máme teďko dát teda do training roomky, abychom si tam samozřejmě asi nejspíš teda zabojovali a zatrénovali si nějaký speciální chvaty, že bychom se naučili s tím mečem, to by mohlo být celkem zajímavý. Tak, jsem tady, nazdar! OK, flákni to, jasně, máme tady takový ty klasický levitující koule. Hej, to je tak super! Kamu tato mapa je tak úžasná, počkej, pravým tlačítkem. Deflect, máme používat teda deflect, OK. Ještě tamhle to tref, prosím tě. Dělej, trefo, tak tamhle máme dalšího, máme teda trefy, takhle mu teda 5 těch mini robůtků, jo, takže si myslím, že by to nemělo být teda vůbec žádný problém, když má kolik vás tady je, bože můj. Training complete, nice, co teďko? Ještě mám trénovat nějak teda s... Co se děje? Kámo, co se děje? A to je hustý, jak to vypadá úplně takhle teďko udělaný. Dobře, co se děje teda profesore Huyangu? Quickly, young one, an asteroid has collided with the crucible. Počkej, do nás narazil asteroid? OK.
Já budu muset asi nevěrně opravit teda loď asi, nebo jak to máme jako udělat? No fakt, že jo, hele, my jsme získali nějaký power cell, který nám umožní si vytvořit vlastního malýho droida, který potom to teda opraví. To si děláš srandu, kámo, jestli já reálně budu mít takový toho droida, který má každý svůj vlastní Jedi, jako měl třeba Anakin, nebo Obi-Wan, taky měl takový to prostě klasický, ty malý droidy, jako R2-D2 a podobně. Kámo, ne. Já... Neříkej mi, že já si opravdu fakt reálně sestavím svýho vlastního droida, který za mnou bude chodit. Jestli jo, tak já jsem se reálně zamiloval do Minecraftové mapy, protože to je úplně totálně úžasný. Já miluju Star Wars a tohle to byl vždycky můj sen. Ok, takže jdem si teda postavit svýho vlastního droida. Kde to teda reálně můžeme akorát udělat? Use the tools to build your astromech, ale to je... Kde? Počkej, kde je tools, kámo? Use the tools. Tak tady mám k němu vždycky jít? Ne. Kámo, kde je ten... Kde je ten krafták, nebo kde to mám teda udělat? Tak jinak, power cell, paint, head tool, pattern tool, tak já fakt nevím. Počkej, co? Wait. My si můžeme upravit každýho tohohle robota, který tady momentálně je, a můžeme si jako vybrat, jako jak bude reálně vypadat, jo. To si nějak srandu, ne? Počkej. Wait, vezmeme si teda jenom jednoho robůtka, jo? My si teďko momentálně teda vytváříme teda robůtka. Děláme to teďko tak, že dáme head tool a my si momentálně teda vybereme jeho vzhled, jak bude vypadat. Tohle to je klasický vzhled takový toho robůtka. Oh, to je takový ten jiný. A tohle to je takový ten divný vzhled, ten se mi nelíbí. Já si nechám ten klasický vzhled, jasně. Dáme paint tool. Jakou dáme barvu? Červená, oranžová, oranžovýho měl Obi-Wan, to vím. Žlutá, dobře. Zelená, to by třeba ani napadlo. Tmavě zelená. Ok, taková akvamarínová, tohle je R2-D2, kámo, úplně na féra, ale to si dávat nebudu, protože to chci mít prostě trošičku jinačí, že jo? Ok, nebo tohle je možná R2, já nevím. Fialová, jasně, růžová, ještě víc růžová, hnědá, a tohle je takováhle divná modrá, ty kráso. Hej, tak já nevím, jakou si mám dát barvu na féra. Jako já doufám, že si do budoucna budeme moci toho robotka ještě upravit, protože pokud ne, tak já budu extrémně naštvaný. Já bych hrozně chtěl si toho robotka ještě do budoucna upravit, ale já mu nechám asi tu červenou. Bez legrace, ta červená se mi na něm líbí asi nejvíc. Ok, a dokonce ještě mu můžeme změnit pattern, takže pojďme... Ok, to je tak super! Kámo, vy toho robotka můžete mít úplně totálně jinýho, no to je, co to je, kámo, bez legrace, ta černá s tou červenou, počkej, to chci vidět, černá s červenou, let's go, já jsem se zamiloval, tohoto je můj robotek, ukaž mi ještě head tool, kámo, takovýhle robotky, ne, to se mi nelíbí, necháme tohleto, paint teda necháme a power cell, tohle je náš nový robotek, který? You can customize your astromech later. Můžeme si ho potom customizovat, tak super. Dobrý, tak robotek teda momentálně řekl, co teda půjde momentálně opravit. A co tam teda rádě venku bude dělat? Nemůžu ho náhodou ovládat i já? Nemůžu, to je celkem škoda. Si myslím, že by to byla celkem jako vtipná minihra, kdybychom v podstatě my šli za toho robotka ven a šli to opravovat. Neříkejte, že ne. Kámo! Ježišmarja, já jsem tak zamilovaný do té minihry. Nebo do tohohle, čušte na to. To jsem já. A můj robotek, ježiš, to je tak top! Že škoda, že si toho robotka nemůžete pojmenovat, víte co, že bych prostě, abych to na féra hodil, že já mám Makanda, no. Taková ta moje klasika, prostě každý můj, co mám pojmenovat, tak si vždycky jmenuje po Makině, no nicméně. Máme tady zase tohohle Beka, a co on momentálně mi teďko řekne? Děkuji ti, a hlavně tvému Astromechovi, jasně, the crucible is repaired, it's time for us to jump to the hyperspace and return to Coruscant, jasně, takže vrátíme se momentálně teda na Coruscant, Hyperspacem, kámo. Pazu, tady máme vždycky napsaný, co se teda děje. Years have passed since the gathering on Illum, now the Clone Wars and the Galaxy in the conflict. Jasně, je teda jako nová válka. During these difficult times you have completed your journey as a Padawan facing the Jedi trials. Jasně, takže jsme teda dokončili výcvik padawanovský. You return to Coruscant in your ETA 2 Interceptor ready to embrace the next chapter, the Jedi. Ok, takže tohle je naše loď. Pokud jsem to dobře pochopil, vracíme se zpátky na Coruscant a nevím teďko z jakého důvodu. To možná si to potom budu muset znovu teda přečíst, ale tak nevadí. Kámo, tohle je tak skvělá mapa! Já jsem uchvácený. Já jsem fakt uchvácený. To je úplně totálně šílený. Kámo, je tady celá rada. To si děláte srandu. To ne.
Počkej, takže máme tady tohohle Jedi, nevím jak on se reálně jmenuje, ale pamatuju si ho, já prostě vím, že tam vždycky jako byl, ale nevím jeho jméno. Máme tady tuhle tu Jediku, bože můj, tohle si taky pamatuju, tady máme Obi-Wana, jasně ten, že jo, velí momentálně těm jednotkám, teda všude možná v těch klonových válkách, tady je Yoda, tady už je konečně Mace Windu, nice. Tohle to teda nevím, kdo je. Tenhle ten Twi'lek, toho si pamatuju, ten vím potom, že umře při boji s tím, se Sidiousem. Tohle si moc nepamatuju a tohodle už tuplem vůbec ne, ten taky jaký zvláštní. Nicméně, neříkejte mi, že já budu mít možnost si sednout k vám a budu jeden člen jako vaší rady. To ne, kámo, dobře. Je tady teda Mace Windu a co mi teda chceš říct? Počkej, ne, tak jako teďko oni v podstatě ukončujou můj vlastní trénink, pokud to teda dobře chápu. V podstatě my jsme, ona ta rada mě teďko jako dávají, jako že mě, jak to říct, povyšujou na toho rytíře, v podstatě rytíře Jedi, což je mega super a že jim teda budu pomáhat teda v tom, aby jsme teda udrželi rovnováhu v teda po celé galaxii, chápu. A co teďko? Počkej, kam jak já tam chodím, jak v cutscénách, to je super. Kámo! To je tak super, ještě ten Yoda s tím, jak je mrňavej. Poklekni. Ještě aby mi neusekl hlavu, kámo. By the right of the council, by the will of the force. OK, dělej. Pořádně mi tam takhle povíš na toho rytíře. I name these Jedi, dobře, jako král, nebo krále, jako rytíře republiky. Oh, let's go! A to byl úvod! Path of the Jedi! Ježišmarja, to je tak super! A teď vás jdu všechny zabít. Kámo, teď by se z mě stal reálně Anakin. To je tak super mapa! By the way, než teda půjdu si s nima pokecat. Wow, já jsem se teda myslel, že pod náma teda bude jako opravdu reálnej Korusant, ale bohužel, no, což je celkem škoda. Ale je vtipný, jak tady lítají aspoň ty stíhačky. Ježišmarja, to je tak super. Dobře, jdeme si teda pokecat ještě momentálně teda s Yodou. A co teďko? Main hall, your next stop shall be. Missions await, speak you with Master Windu. Máme si popovídat s Winduem. Kelleran Beckem, Obi-Wanem Kenobim a Anakinem Skywalkerem i s Asokou. Kámo, tady bude i Asoka? Let's go! Ježišmarja, tady jsou úplně totálně všichni, ale já teda ne, že ne, tady teda nevidím Anakina, takže to ještě evidentně není v té době, co Anakin se chtěl stát členem té rady, že jo, jak už ho v podstatě ten, ježišmarja, jak on se jmenoval, Darth Sidious, že jo, jako ho už v podstatě jako chtěl, jakoby namočit, jako, aby tady teda byl jako zvěd. No nic, jsme teda tady, máme mu teda se dostat mu teda kam? Do Dueling Council? Tam vlastně jsme, tak do Main Hall, asi nejspíš teda se dostaneme výtahem. Oh, ještě takováhle cutscena jsem čekal, že už tam rovnou objevíme. Kámo, to je ta hlavní, ta místnost, že jo, jak tam potom Anakin, že jo, vyvražďuje ty malý děti, to je hrozný. Kámo, takže máme tady teda spoustu různých misí, jak na to teda momentáčko koukám. A teď je jenom na nás, abychom si vybrali, u koho si misi zvolíme, pokud to teda dobře chápu. Takže, koho tady teda hned máme? Talk to the Jedi Masters, complete all of the missions. Takže je tady ve finále 5 misí a my si opravdu musíme vybrat teda opravdu, u koho teda začneme. OK. Tak jinak lidi, tady bych to asi ukončil, ne že ne, já třeba koukám, že to natáčím třeba 30 minut, což by mě teda vůbec jako rádi nenapadlo, asi po sestřihu to bude mít míň, jo, ale vůbec by mě teda nenapadlo, že to bude takhle dlouhý, jako, když jsem v podstatě udělal jenom prolog. Hej, tohle je tak super mapa, já se strašně těším, až bude nějaký další pokračování, až budu natáčet další díl a počkej, kámo, tamhle v dálce je... No má na fera malej Jedi, nebo padavan, kámo, takový trpasík, to je topovka. Bez okrát já se cítím, jak kdybych objevil prostě fakt ráně nějakou Jedi hračku a má na fera bych si tady prostě s ní hrál, to je prostě strašný. OK lidi, doufám, že se vám veliko líbilo, pokud jo, hoďte like a uvidíme se příště u dalšího pokračování, protože tohle chce reálně svoji vlastní sérii. Tak se zatím mějte, zatím čus.